Takže čau, já jsem Freddy a dneska vám ukážu, jak cvičit s vlastní vahou, protože tady máme standardní situaci, tady jen zavřeli posilovny a se rozhodl, že vás to nechám a ukážu vám, jak to odcvičit s vlastní vahou plnohodnotně, třeba na takovýmhle vesnickým workoutovým hřišti, jako mají tady v Žeravicích. Tak jo, první tip, úchop té hrazdy. Spousta lidí tam visí jenom za konečky prstů a ten grip je strašně slabý. Tohle je častá chyba právě i u cvičení s velkou osou s činkama, takže chytnu si to co nejvíc u palce a můžete to chytit samozřejmě u gripem, jako jste třeba někteří zvyklí ze spírání. Já většinou ten úchop vypadá tímhle způsobem, kdy naopak palec dávám přes ukazováček, ale to je jenom má nějaká osobní preference, to už není klíčový. Další úchop, který můžeme používat, tak je false grip, který využijete při těžší modifikaci a je to kombinace cviků z hybu a dipu, kdy můžete false grip využít právě pro muscle up. Aby to bylo líp vidět, tak to ukážu ještě tady na těch parallels bars, kdy já vlastně z této polohy dělám zhyb, přemístím se a tady vytlaču ten dip. Taky si případně ukážeme. Mně je tady spousta něžného pohlaví anebo méně silných zdatných jedinců, takže musíme začít od lehčí varianty a to bylo takzvaný kanadský zhyby nebo také reverse pull-up, kdy využijete bradel nebo nějaký nižší tyče a budete se přitahovat tímto způsobem, všechno kontrolovaně. Na tomhle se krásně uší právě zapojení mezilopatkových svalů, když všechno vychází první ze skapula pull-upu, což je vlastně tenhle pohyb, jo? Což je častá chyba, lidi zapojují primárně ruce, ale primárním hybatelem by měly být právě mezilopatkový svaly, které ty lopatky dostanou do retrakce, potom zapojíte ty zádový svaly a až úplně nakonec svaly paží. Jo, takže ještě jednou. Šup, šup, bytek. Z tohoto budou vycházet i samotný zhyby na hrazdě, takže určitě doporučuji začít právě natrénovat to a ten pohyb správně řetězit. Teď se na to podíváme, jak se to řetězí na hrazdě. Jak to má vypadat při samotném zhybu nad matem. Jo, vidíte, že první zapojuju právě ty mezilopatkový svaly, kdy stáhnu lopatky dolů a pak teprve zapojuju latissimus dorsi a úplně nakonec svaly paží. Podíváme se na to ještě znovu, rozkouskujeme si tam dvě části. Takže první pohyb, scapula pull-up, z toho vychází všechny přitahové cviky z tady toho pohybu, takže doporučuji se to naučit a izolovat právě ty svaly, které chcete zapojovat, které ten pohyb má iniciovat, aby se ten pohyb nezačínali právě s paží, což je častý problém, že spousta lidí nemá to rameno ve správné poloze, ale už toho toto vlastně tahá tady rukama, což je špatně, jo? Vy v této polohy potřebujete první udělat tohle. A spousta lidí je v této poloze a už to tahá rukama, jo? Což je špatně. Takže šup, šup, šup. Fáze. Pokud to chcete více zaměřit na zádové svaly, to můžete se do toho trošku položit, zaklonit se dozadu, to by vypadalo nějak takhle. Jo? A takhle nějak mají vypadat zhyby. Rychle si ukážeme nejčastější chyby, co není zhyb a tak dále, takže jdem se na to mrknout. Tak jo, teď vám to ještě ukážu zepředu. Takže ten pohyb začíná z lopatek dolů, šup. A nakonec pěkně chestu bar, plný rozsah pohybu. Když se snažíme o plný rozsah pohybu.
Tak, jak už se zmínil, tak druhá důležitá věc je dělat ten pohyb ideálně v plným rozsahu pohybu. To znamená, že cvičit zhyby v nějakém takovém rozsahu nemá úplně smysl. A raději by se právě měli volit tu lehčí variantu, pokud nejste schopni udělat zhyb v kvalitním, správným provedení, jak by měl vypadat. A poté se často jezdí, to jsou taková závodní modifikace, či jak to nazvat, na některých soutěžích. Jediné, co musíte splnit, tak je to, že brada půjde nad tu razdu. Což vypadá takhle. Jo, občas v rámci silové trvalosti, když chci maximální počet na jeden zátah sérii, tak si to vyzkouším, ale standardně se snažím cvičit vždy v plným rozsahu chestu bar. Ideálně samozřejmě kontrolovaně, záleží potom, jaký princip aktuálně používáte, zda chcete rozvíjet dynamiku a tak dále. Teď si ukážeme nějaké zajímavé alternativy zhybu, které budete moct využívat, pokud se pokročilí. Tak jo, jdem na to. Tak jo, a teď si ukážeme právě ty další modifikace přítahových cviků. A aktuálně vám ukážu super cvik na rozvoj právě dynamiky a je to high pull-up. Jedná se vlastně o zhyb, který dostanete co nejníž k břichu, ideálně až samozřejmě po pánev, aniž byste překlopili zápěstí do maslapové polohy pro ten dip. Je to dynamický cvik, co víc k tomu říct, úplně to tam neudržíte v této poloze dlouhodobě. Mrknu na to ještě jednou. Boom. Ještě vám samozřejmě ukážu i další alternativy, kde spočívá vlastně ta varianta v úchopu, šíři a tak dále. Můžete využívat úchop pod matem. Zase platí stejný pravidla. První skápula pula, vztáhnete ty lopatky, pak zapojíte až ten zbytek. Samozřejmě to můžete zužovat, rozšířovat naprosto dle libosti. Další uchop, který můžete využít, tak je neutrální. Na to můžete použít klidně tady ty paralely, případně právě tady tu vysokou ty žebřiny nahoře. Takže skapula pull-up, pěkně to stáhnu, šup nahoru. To jsou tři nejzákladnější úchopy, které můžete využívat ve svém tréninku. Teď vám ukážu alternativu, jak nahradit právě takovýhle žebřík, pokud nemáte k dispozici na použití bradel. Věsíte se ze spodu těch bradel. Tady jsou ty bradla tlustý, takže já použiju výjimečný bezpalcový úchop. Zvednu nohy nahoru a jedu de facto to stejný. Taková alternativa, když nemáte kokos, dejte tam obrácený dipy. Samozřejmě těch těžších alternativ je více, můžete začít progresovat ke zhybu, který budete dělat na jedné ruce, kde se vyvěsíte a krásně odjedete one arm pull up. Ten zatím nezvládám, využívám k tomu nějaký prerekvizity, můžete využít expanderu, který si vlastně zavěsíte tady vedle, budete ho držet a dělat si tím pádem takovou dopomoc, případně další cviky, ale to už nebude otázku tady toho tutoriálu a my se jdeme mrknout na další základní cviky, ať nemáte jenom
velký letiště na zádech. Ať máte i ostatní party a nemáte disbalance. Tak jo, pokud se ti tohle video líbilo, dej like, subscribe, určitě sdílej a uvidíme se u dalšího videa. Čus.